bitperia.cz, bitcoinový průvodce od Brains. Navzdory tomu, že se všichni známe mezi sebou a že asi hosti vás znají, tak já udělám jenom velmi rychlý kolečko, aby jsme se zorientovali. Takže Christian, CFO z Brains. CMO, ano, CMO. Já čísla, daně to nejde k sobě. Takže po jeho pravici je Jakub, a.k.a. Kicon, který je vlastně jako CEO Bitcoinového kanálu. Přesně tak, CEO, CFO, CMO, prostě, co je potřeba. Všechno vlastně, ok. F-ko zvládáš taky. Ok. A po mojí levici je teda John Maňhara, taky by se označil za CEO? Ne. Ne. Tak jak by ses nazval? Přemýšlím, nevím. Co-founder. Prostě maká. Nehraju si na tituly. Každopádně, ty jsi tady vlastně, ty se poslední rok a kus věnuješ projektu Veriby. Vlastně předpokládám, že spousta účastníků je tady i z komunity toho projektu Veriby. A ty jsi teďko, jestli se nepletu, tak teďko bylo vlastně jako výročí vzniku toho projektu, velmi nedávno. A mě by vlastně zajímalo, jak ten rok hodnotíš. To znamená, třeba když bys začal tím, jak jsi spořídil první ASIC, a jak bys to porovnal s tím, jaký byl tvůj teďko třeba poslední nákup ASICů a co se za tu dobu naučil? No tak byl to každopádně zajímavý rok z hlediska těžení, protože měli jsme čínský ban, což byla obrovská záležitost, kdy loni 50% sítě prostě, nebo možná i víc, že, kecome, zmizelo. No a možná nebylo tolik, ale bylo to dost, jako, bylo to určitě znát i na tom hashrateu. No, když zmizelo prostě přes noc, já jsem do toho biznisu vstupoval někdy prostě v březnu, kdy jsem začínal dělat první objednávky a to byl takový ten totální bullrun, kdy prostě, nevím, jestli si to pamatuju přesně, když jsem to bude znát líp, ale mám pocit, že to bylo takový těch 45 tisíc až 60 tisíc někdy v květnu, kdy prostě všechny ty kalkulátory online vycházely, že prostě návratnost 100% do 12 měsíců, takový krásný období, sakra, kde je, že? Jo? A člověk tam nebyl schopen ani pomalu ty objednávky dělat, protože ze dne na den prostě se všechno vyprodávalo a všechno mizelo. A z tohohle období jsme fakt vystoupali na nějaký Bitcoin, na nevím, 68 tisíc. Pak to trošku kleslo, pak přišel ten čínský ban, což byl zase takový dar z nebes, že prostě difficulty sítě se výrazně snížila. Nejenom se začalo zase hrozně vydělávat. A teďka jsme jako úplně, to jak vždycky každý říká, jako to bude super, až bude ten bear market a minery budou levný a budeme nakupovat, tak teďka v tom jsme, nikdo nic nenakupuje. Jo. Všichni chcou prodávat, všichni jsou v depresi, jako stojí to všechno za prd. Jo. Tak teďka si to tady prožíváme každý den prostě a je to hrozný prostě, je to strašný. Chápu, no. Hele, a jaký máte, nevím, jestli máš přesný číslo, jaký tak máte, jaký tak máš hash rate? No, to je jako... No, to je jako taky depresivní otázka, protože jako teoreticky ke 100 petahash, ale minery byli v Kazachstánu, kde prostě byl obrovský průšvih. Minery byli v Rusku, kde prostě Bitriver se dostal na OFAC list, což znamená, že prostě nikdo s nima nesmí dělat biznis z Ameriky. Takže prostě dochází vlastně k obrovským změnám v energetickém trhu, jak v Americe, tak to vidíte tady ještě víc výrazněji, takže vlastně zvedají se ceny, hostingový centra krachujou, kteří měli špatně udělaný, nasmluvaný ceny prostě, takže jakoby v podstatě každý den se řeší nějaká krize, kde se odněkad něco musí stěhovat, přesouvat minery, předělávat, takže vlastně ani by teďka nevím přesně, kolik běží, ale každý den se to mění a je to šílené. Okay. Takže profesionální těžba zní, že asi jako stejně volatilní jako ta cena samotná. Jako mě to překonalo veškeré očekávání, jako já jsem to tušil, jako, že jak je to super dynamický biznis, ale fakt mám pocit, že to dělám 5 let minimálně, když to dělám jenom rok a něco, že tolik věcí, co se děje, co se stává, tak je to taková fakt jako rychlo škola prostě, jako že... A pro agilního člověka. OK, když to vezmeme z té vlastně úplně druhé strany, Kicome, ty jsi byl známý tím, nebo jsi známý tím, že jsi provozoval právě tu domácí těžbu, byť jsi teda těžil na rigu,
Jak nad tím jako přemýšlíš, na tou disciplínu domácí těžby? Postavil bys si tam S19 teďko místo toho rigu s kartama? No, to je vlastně z pohledu bitcoinera, já jsem byl takový kacířský těžař, že jsem těžil to Vitalikovo Ethereum, který teďka nám pán vypnul, takže už to já teda netěžím už asi 2 měsíce, protože jsem se bál, jaký přijde právě účet za elektřinu, jo, ale ta moje cesta, nebo určitě třeba ta těžba pro mě znamenala, že jsem se strašně rychle naučil některé věci. Že když do toho chceš proniknout, 2017 jsem po několikáté prostě slyšel o Bitcoinu, tak jsem samozřejmě napřed začal nakupovat shitcoiny, to je jasný, že jo. To, ten příběh jako asi zná hodně lidí. A každopádně pořídil jsem si první nějakou, nebo zkoušel jsem si těžit něco tak jako na grafice a přišlo mi to jako zajímavý. Měl jsem nějakou 1060 a ten jsem sledoval nějaký influencery na YouTube, kde ten borec říkal, kupte si tyhle a těžte Intense Coin, protože ten Intense Coin, když budete těžit, tak za 3 měsíce to vydělá na všechny ty karty. A já jsem si říkal, ty brože, to je dobrý, tak nebudu těžit Bitcoin, to už nejde těžit, že jo, tak prostě ani Ethereum, tak jsem kupoval ty karty a teď jako navíc na té Alze si mohl koupit třeba maximálně 1 za měsíc, to bylo omezený a ještě za úplně nesmyslný peníze. Tak jsem kupoval a najednou prostě už jsem těch karet měl 6, ale postavil jsem si ten rig, vyzkoušel jsem si to, ale spoustu věcí jsem u toho pochopil, takže já toho rozhodně nelituju. Ve výsledku já jsem těžil i celý ten bear market vlastně 18, 19, kdy Ethereum se dostalo, pak už jsem těžil teda Ethereum Intense Coin, jsem pochopil, že úplně možná nebude mít jako největší budoucnost. Ale vlastně jako tím se to jako vrátilo i finančně a já jsem se u toho hlavně strašně naučil a asi ne možná tolik o bitcoinové těžbě, ale principiálně to bylo vlastně stejný. Tam je jenom rozdíl v tom, že na konci máš teda jiný stroj. A na tu tvou otázku, jestli si pořídím S19, tak za prvé ne, protože je drahý proud, a za druhé ne, protože to dělá strašný hluk, jo. Jestli jste to někdy slyšeli v provozu, tak je to jako něco šíleného. Já jsem od Kristiana rok zpátky, to bylo na Chaincampu, nebo na tom druhém jsem dostal vlastně S9 a jsem to chtěl doma manželce ukázat, jak jsem to zapojil, že se to rozvonilo po celém tom bytě, okamžitě to vypni. Takže moje zkušenost s ASIC minerem je taková, že je na poličce, je to krásná dekorace, ale pro domácí těžbu asi jenom když jako to máš kam uložit a třeba využít odpadní teplo. A ještě ta S9 je zlatá, jako s tím hlukem oproti S19. Navážu na 2 věci. Na Chaincampu jsme měli takovou malinkou bedničku, která prostě jenom má zajímavým způsobem vymyšlené jako Airflow. Právě jako skopírovali jsme design Blackboxu od Upstream Data, od Lidicovi. Potřebovali jsme to, oni nám to slibovali, že nám to pošlou 3 měsíce, neposlali, tak jsme si ji postavili. Jako. Ale velmi jednoduchým způsobem prostě jenom máte nějakou velkou krabici, ale jenom zájemným způsobem tam jako ohnete to proudění toho vzduchu a opravdu jako sníží to tu hlučnost na polovinu, což už se dostaneš fakt jako na nějakou úroveň, jako že to zní jak myčka. Takže jako jde to, ale furt to stejně jako spíš lidi doporučují to mít venku, nebudeš to mít úplně jako v obejváku. Ale kdybys už to měl jako v garáži a právě ten vyvod toho tepla do domu, tak by to fungovalo. Mně to připadne hrozně optimistický. Teďka představ si, že jdeš na dovolenou, něco tam začne prostě hořet nebo něco takového, což se stává lidem. Není to jednoduchý, no? Ale právě to bych chtěl navázat na to, pro mě to je vždycky ta definice, mě si připadá, že do toho úplně strašně sorry. Já to furt slyším, úplně to sere. Ale mě to jako podle mě dokazuje, jak jsme early, že tyhle věci vůbec nejsou. My jsme vydali blog post, kecám, minulý měsíc a tam právě jeden člověk přesně jako koupil si nějaký externí detektor kouře a podobně a napojil to na Raspberry Pi a měl přesně udělané to, že je na dovolené a kdyby náhodou se něco takového stalo, tak normálně to jako odpojí od proudu a podobně, ale jako musel si to hodně vyhackovat a musel jako hodně dlouhý návod vlastně napsat k nám na blog vlastně, jak to udělat. A si říkám, my jsme tak moc early, že fakt to je takej nerd, co si to udělá jako v garáži, že vlastně nejde to ani koupit pořádně, my jsme ho museli prosit a to aspoň sepíše, jako to know-how můžeme předat dál. Mě to jenom fakt ukazuje, jak jsme brutálně early. Já si mimochodem pamatuju, že už třeba v roce 2018-19 byla nějaká francouzská firma, která navrhla systém, kdy to v podstatě byl radiátor. Bylo to celý v podstatě pasivní, nebo tam byl možná nějaký jeden větráček, který to jim nějak rozháněl. Myslím, že to vesměs to bylo pasivní, nějaký ty heat pipey tam byly nataženy. A v podstatě to bylo vymyšlené tak, že to byl přímotop, který jako bokem těžil tenkrát teda jako Ethereum. A já jsem si říkal, hele, to je zajímavá cesta, jak vlastně si třeba vytápět někde něco, protože já jsem standardně tím minerem jednak teda vlastně vytápěl bratrovi sklad, který tam
nabalil ty trička pro vás z toho mýho e-shopu, tak teď už to tam nebude mít, tak nevím, jak přežije zimu, ale budou nějaký nový zimní ponožky, tak já mu nějaký dám. A pak, se, pak vlastně ta druhá věc, já jsem si říkal, kdy to přijde, kdy to začne vlastně někdo používat právě, jako to takzvané odpadní teplo. A jsme se bavili s Kristiánem, že ta doba pomaličku možná přichází, že to bude jako velký téma právě využití toho tepla z té těžby. No, takže na to jsem zvědavý. Souhlas, taky bych řekl, že pokud má nějaká domácí těžba fungovat a uspět, tak vlastně v momentě, kdy nebudete počítat prostě vstupy, výstupy do toho mineru, ale budete spíše... A nejenom domácí, podle mě to je fakt jako těch posledních 10 let, těch minulých 10 let se fakt počítalo jenom, že těžba produkuje jeden output, což je Bitcoin. A tam jsou fakt reálně 2 outputy, které mají hodnotu, a to je fakt to teplo a Bitcoin. A fakt na té industriální škále můžeš, ale máme těžaře v Německu, vytápí tím kravín. Někdo v Kanadě tím dělá při výrobě whisky, prostě v jeden moment musíš něco zahřívat, dělají to asi kama. Samozřejmě tohle jsou jako experimentální začátky, ale věřím, že v některých use cases, v některých místech na světě a podobně to smysl bude dávat, ale jsme brutálně jako v počátcích tohle. Podle mě to je fakt téma na dalších jako 10 let úplně easy. Jo. A taky to není úplně sranda vlastně jako si to doma jen tak zprovozní, ta myšlenka je hezká, ale já jsem si to počítal, že když by mi doma jela jedna S19, tak moje roční spotřeba proudu by byla nějakých 7 MWh, přičemž moje současná skromná domácnost 2KK má roční spotřebu 1 MWh, takže dát si to do tohohle z toho kontextu je zajímavý. Ale od té domácí těžby k té průmyslové, mě by zajímalo tím, že už je to prostě fakt jako industry jako takový, co si vlastně, jak zhodnocujete to, jak se rozchází přístup bitcoinového uživatele nebo bitcoinového nadšence a prostě pure bitcoinovýho těžaře. Kde je prostě ten zásadní rozdíl, kdo ne? No, jako, jak tady jsem slyšel k té domácí těžbě, já si myslím, že to je jako takový jakoby sen a že by to bylo strašně super, kdyby jsme mohli těžit doma, kdyby to bylo tichý a fungovalo to a bylo by to, asi by to víc odpovídalo těm ideálům té bitcoinové sítě. Ale bohužel je to spíš jako, začíná to být, nebo už to je prostě, je to obrovský biznis, kde se tvrdě jde potom, aby to prostě bylo efektivní, aby se ty hosting farmy prostě postavily levně, aby byla co nejlevnější energie a tak dále. A je to prostě, je to strašně tvrdý, velký, musí to být hrozně efektivní všechno. Je to biznis, jak každý jiný. Jo? A mám obavu, že možná, nebo asi určitě, tohle bude spíš jako kam to bude směřovat a taky to přináší svoje rizika, že bude čím dál míň nějakých velkých hráčů, kteří prostě těží a nevím, no, uvidíme. Je to těžký říct, co jak bude. No. Asi v porovnání s normálním, řekněme, hodlerem, jestli jsi to tak mínil, tu otázku, že si to prostě koupím třeba někde na nějaké burze nebo to vyvexluju, tak určitě já potom můžu držet to a pokud mě to vyloženě netlačí, i teď třeba v téhleté době, tak já prostě držím, hodluju. Ale u těch těžařů je samozřejmě na ně tlak daný tím, že oni s tím mají prostě ty náklady, to znamená, oni musí počítat s tím, že z toho, co vytěží, hold budou asi muset každý měsíc něco ukrojit na to, aby zaplatili tu elektřinu a dostanou do toho samozřejmě podnikatelský rozměr, musí prostě počítat. Já si myslím, že lidi, kteří třeba průběžně nakupují Bitcoin za 1000, 2, možná 10 měsíčně, tak pokud si to dobře spočítali s tím, že ty peníze nějakou dobu můžou, řekněme, nepotřebovat, že zkrátka můžou oželet, tak jako jejich mindset je určitě jiný než podnikatele v tom sektoru. Kde třeba, když si vezmeš, ještě to na to navážu, jo, tak postavit megawattovou farmu, třeba tě vyjde na $300,000, udělat tu infrastrukturu, což je relativně levný v porovnání s klasickýma datacentrama, jako hodně levný. Teďka musíš udělat závazek vlastně, odebírat tu, když chceš dosáhnout dobré ceny za energii, musíš mít jakoby závazek, takže třeba tu 1 megawatt musíš odebírat. Nezajímá je, že ti polovina mineru nejede, nebo že ti odešel zákazník nebo něco, ty prostě musíš ten odběr mít, jinak si třeba za něho, záleží, jakou máš smlouvu samozřejmě, ale začne to být jakoby brutální biznes, že? Je to strašně moc peněz, to jsou desítky a desítky tisíc dolarů, který prostě člověk platí i v tom malém měřítku prostě. Já úplně nevím přesně, jak byla otázka, ale ne, mě jde o to, že já jsem si vzpomněl na zajímavé story, to bylo jako vyloženě miner,
versus jako bitcoiner, neminer. Jo. A tam bylo právě zajímavé, já jsem vždycky jako strašně tlačil to, že ti těžaři jsou ti bitcoineři. Jo. A teď jsme právě měli jako zajímavé story, když právě se minulý týden jednomu z největších půlů čínských, Půlin se jmenuje, tak měli problém prostě s prachama. Podcenili toho ši a prostě jako zastavili vyplaty na svém těžícím půlu. A během týdne ztratil asi půlku hashrateu. A my jsme samozřejmě logicky pro nás takovou velká opportunity, že jo, takže jsme zašli těm lidem jako psát, a pojďte na Brains Pool, tady je hezký Brains Pool. A v jeden moment právě bylo zvláštní, jak říkali, hele, my jdeme za americkým miningovým poolem, který bude dělat KYC, protože si myslíme, že tohle je jako ta budoucnost. A na konci to jako vysvětloval to jako pesimistickou budoucnost a zakončil to, hele, v dnešní době těžaři už nejsou to samé, co Bitcoin entuziast. A bylo to jako hodně takové jako pesimistické. No? Ale zas, takže jako jenom říkám, nemám jako k tomu žádný závěr, ten jenom popisu jako věc, která se nám stala minulý týden. Ale, takže já jsem nad tím tak trošku přemýšlel, ale vrátil jsem se zase zpátky k tomu, jak jsou ty incentivy nastavené v tom Bitcoinu a vzpomněl jsem se, jak byl Marathon Pool, bylo něco podobného. Minulý rok veřejně obchodovaná firma, mají svůj mining pool, velkou těžbu a začali filtrovat transakce, jako začali cenzurovat, aby byly právě jako za dobře s americkou vládou a podobně. No a dostali taky hejt na Twitteru, že se začali bát, že to bude mít negativní dopad na jejich akce a podobně, že vlastně ani ti bitcoineři nechtěli bejt, ale byli jako donuceni vlastně dělat dobro pro ten Bitcoin. Takže myslím si, že to budou víc a víc jako firmy a ne bitcoineři na těch boardech, jako víc a víc, furt tam bude jako ten core, protože musíš tomu věřit, musíš jako chápat ten asset a když mu chápeš, tak seš bitcoiner. Ale bude tam víc a víc těch jako nebitcoinových lidí, ale furt si myslím, že ty incentivy jsou nastavené dobře, jakože nebojím se, ale bylo zajímavé prostě, co jsem viděl za story. Na to, že jsi neviděl, jaká byla otázka, si odpověděl poměrně dobře. No, super. OK. Ale a myslíte, že vlastně musí dneska uživatel Bitcoinu rozumět těžbě? Nějak víc? Myslím si, že zajímavý, v které době by se v podstatě ptal, protože já si myslím, že to bude, tak jak bude ta doba, jako ten Bitcoin tady bude díl a bude líp jako establishovaný, jak se to řekne česky. Tak prostě nebude potřeba, abys mu tolik rozuměl. Myslím si, že je to dobrý pro tebe, je to velká výhoda to vědět dneska, protože jsme early, tak jak říkal Kristián, Bitcoin má nějakých 13 let, bude mít 14 a ty, když do toho chceš dávat nějaké svoje peníze, tak je docela dobrý, když tomu rozumíš, protože čím víc tomu rozumíš, tím máš jako, seš si jistější, kam jsi ty peníze vlastně investoval. Ale dneska lidi, když platí tady na kase nějakýma hodinkama, tak taky neznají ten background, co se děje pod tím, že dochází k nějakému settlementu, teď se baví spolu ty firmy, večer probíhá nějaký clearing, do toho ještě bych mohl zabřednout do nějak repo sazby, centra banky a tak dále. Takže ve výsledku na to, aby jsme ten systém používali, nepotřebujeme mu rozumět a myslím si, že nepotřebujeme ve výsledku ani Bitcoinu. Nicméně teď, když do toho dáváš nějaké svoje peníze a to má 13 let, tak si myslím, že vesměs všichni, co tady dneska jsou, vesměs budou jako vědět, jak ten Bitcoin zhruba funguje, protože se o to prostě aktivně zajímají. A to jsou ti early adopteři, díky kterým ve výsledku v té finální fázi tomu nebude muset nikdo rozumět, protože to bude fungovat 50 let a všichni budou vědět, že je to OK. Může být, takže když teda, počítáme s tím, že nás teda, že jsme ti early adopteři, zajímá nás to, že zajímají nás ty technické aspekty, tak když se ohlídneme za těch 13 let, tak prostě zažili jsme v těch úplně počátcích jako CPU těžbu, potom GPU těžbu, potom ten FPGA těžbu, pak přišel první ASIC, dneska máme generaci S19 Pro X, nebo přesně jak se teď jmenuje. Johne, co myslíš, že bude třeba v následujících 10 letech postup toho hardwareu jako takového? Protože už jako reálně narážíme fakt jakoby na nanobariéry a zároveň ty zároveň ten aspekt toho, že ty ASICy jsou prostě krabice od bot a vzhledem k tomu, že se ta těžba tak jako velmi škáluje, myslíš si, že jako ASICy se budou vyrábět v takovéhle podobě, jako se vyrábějí teď? No. Je to otázka, asi ten vývoj nepůjde tak strašně rychle dopředu, nebo nebudou to takový skoky v té efektivitě, ale uvidíme, no, nevím. Já se neodvažuji říkat žádný predikce vůbec na nic už, protože všechno, co odhaduju, vždycky dopadne jako úplně jinak, takže
No a myslíš, že ten form faktor zůstane stejný? Protože jako fakt je zajímavé, že to vypadá prostě jak krabice od bot posledních, já nevím, 9 let, 8 a že se jako vůbec nic nemění. Já jsem to měl tak jako vžité, že to tak musí vypadat a v jeden moment, a proč tak vlastně vypadá? Někdo se mě zeptal úplně a říkám, já vlastně nevím. Jako, já doufám, že se to změní. Já doufám, že bude mít nějaký USB stick a ten si zapojíš doma a přes model si ho nastavíš. Já jsem to spíš bral, že já jsem v ten moment začal přemýšlet, ale říkal jsem si, jako, že proč to není jako celý jeden kontejner jako jeden miner? Proč vlastně stavíme kontejner, do kterého vrveš pak ty minery? Takže mi to připadá jako miner with extra steps. Víš, že si dokážu představit prostě jako modulární, že ten jako celý... ale nevím, jako no, přemýšlel jsem. Určitě dojde ke změnám toho designu, i kdyby se nezměnilo nic jiného, že prostě teďka je to uspůsobené všechno na vzduchem chlazené technologie. Prostě ty čipy jsou umístěny na těch deskách tak, že aby se prostě to dobře chladilo na začátku, jsou jako nahu víc hustě, pak míň, takže prostě, když teďka máme hrozně moc experimentů a hrozně moc lidí, rozjíždí chlazení v oleji nebo prostě hydro, takže vlastně už tím si myslím, že dojde k velkým změnám tady v tomhle. Nevím, jestli bude změnám jako v čipech, že by byly o moc lepší, asi určitě nějaké vylepšení budou, ale že prostě třeba v tom chlazení bude určitě nějaký velký posun, si myslím tady, že to jako bude vidět. K těm čipům si pamatuju, že jsem se bavil s Honzou Čapkem z Brains, který vlastně říkal, že ono už to došlo víceméně na tu hranu, kdy teďka ty změny, nebezpečně ty vylepšení už jsou jako inkrementální, postupují pomalu a myslím si, že pro ty těžaře je to jako dobře, protože dřív to bylo tak, že přišla nová generace, která z ničeho nic byla třeba jako 5x výkonnější, třeba 10x výkonnější, možná ne tolik, ale zkrátka oni najednou z toho měli jako těžítka, mohli to vzít a vyhodit, pokud nenašli úplně nějaký levný proud, nebo to prostě někde, prostě to nedávalo smysl. A dneska si myslím, že je dobrý, že když si ten stroj koupím, tak vím, že mi bude několik let sloužit, protože prostě pokud přijde nová generace, tak bude výkonnější o kolik? O 5%, o 10%, jo? Takže to je vlastně jako dobře v tomhletom směru, že už to postupuje tak pomalu, že nebude taková záplava těch krámů prostě po světě. Ještě bych právě šel tím, a právě proto se jako bude víc a víc dávat důraz na ten software, jako, nebo na ty optimalizace kolem. A já bych chtěl... můžu vám to tu propálit? Je to jako zajímavá novinka. Tím, že to nevím, kde je Michal, doufám, že video vyjde trošku později, že? A furt se to bavíme česky, ale právě navázal bych na Stratum V2. Velmi zajímavý progres, který se teď udává. Stratum V2 v rychlosti je protokol, což je jenom fancy slovo pro to, jako pro pravidla, jakým způsobem ten hardwareový ASIC komunikuje s půlem. Takže doslova, jak si říká, tak to, ahoj půle, tady máš moji práci. A půl říká, ano, ano, znám tě, Johne, account, připůjčuji ti SATy. A my jsme právě před pár lety, že jo, dva spoluzakladatel Brains, Honza Šapek a Pavel Morávec s Matem Korelem, Matt Korel je bitcoinový core developer, tak vymyslel jako nový upgrade, prostě Stratum V2 vymyslel jako nový ten protokol, aby to bylo jednička, nebo ta původní verze, na které to teď jede vlastně celá těžba, byla vymyšlena opravdu jako před 10 lety, kdy celý hash rate byl jen na S19 teď, takže prostě logicky potřebujeme nový standard, se kterým budeme pracovat další 20 let. Ale my jsme to jako vymysleli, protože my jsme věděli, že jednoznačně to jako těžební průmysl budeme potřebovat, ale věděli jsme, že to jako budeme potřebovat za 10 let. Takže jako vymyslíme si to teď, ta adopce bude velmi pomalá, velmi dlouhá cesta, protože to je taková ta věc, co víme, že jednou budeme potřebovat, právě s tím například, jak jsou halvingy, a mining pool by například těžili prázdné bloky. Že jako do budoucna jsme V2 to řeší, V1 ne. Takže jsme jako věděli, že jednou se to bude muset řešit. A teď je právě strašně zajímavá novinka. Aktivně spolupracujeme s Bitmainem a s Endpoolem a do konce roku by Bitmain to měl mít na všech svých strojích V2 a Endpool bude první pool nebrainsovský, který bude právě podporovat celý ten stack, což tohle... My jsme si spíš mysleli, že jako téma V2 bude za 1 až 2 halvingy a bude to od toho, že to začnou dělat ti nečínští výrobci, čímž donutíme ty Číňany to prostě udělat. A velmi zajímavé, a to bych podle mě jako zdůraznil, že ty incentivy fungují.
tam přišel jako nový leadership do té firmy a řekli se, hele, my máme tak blbou reputaci, jako všichni jsou nás, my si to nejhorší, pojďme udělat něco jako dobrého pro ten Bitcoin, aby jako lidi nás míň hejtili na Twitteru. Jako až takhle jako jednoduché ty jejich motivace byly. Takže jsem rád a během pár týdnů bude oznámeno, že Bitmain implementuje ve dvojčku, čím se to stane jako podle mě nový standard. Takže super. Přesně jsem chtěl říct na potlesk. OK. Já jsem chtěl dát slovo o softwaru, děkuji, že se toho jakoby ujal, ale ještě poslední věc jsem se chtěl zeptat tomu hardwaru. Jaká je teda vlastně jako dnešní amortizace toho, když už prostě nás, už to nepřepere ten hash rate, ten stroj prostě musí vyhořet, předpokládám, nebo selhat nějak, jakoby vyhořet v uvozovkách. U těch grafik já ještě pořád doufám, že je prodám nějakým hráčům teda, jo, ale... Chudáci. Můžeme udělat aukci tady. Ne, tak asi jako doufáme všichni třeba, já nevím, 4-5 let, že třeba S19 vydrží, ale musím říct jako osobně trošku jako jsem zklamaný z Bitmainu, že to nejsou zase jako moc kvalitní stroje, jak si člověk myslí, že si koupí prostě za bullrunový ceny S19 za 10 a víc tisíc dolarů a pak zjistí, že prostě při každém převozu pár jich přestane fungovat, hledá prostě nějaký záhadný prostě řešení. Celá podpora Bitmainu je prostě úplně jako hrozivá v podstatě. To je jako, tam pošlete minery na záruční opravu a oni vám pošlou e-mail zpátky. Miner nemůže být opraven, skrejpovali jsme ho, jako dali jsme ho do šrotu. A to je jako titulek, jo, jako v tom e-mailu, člověk úplně jako ho polije, se dívám na e-maily ráno, polije mě studnej pot a pak tam vidím, že když do 5 dnů neodpovím, takže to jako fakt udělají a fakt taková prostě template, jako, která vůbec nic nevysvětluje, všechny možný důvody, proč ten miner si myslíme, že nemůžeme opravit a normálně ho vyhodíme a před měsícem jsme ho koupili třeba úplně novej a takhle, jo? Takže to je jako ta každodenní realita, která, jak jsem říkal na začátku, že to je šílený, tak to jsou ty věci, že člověk si myslí, že prostě dneska, když si koupíte nějaký počítač za pár tisíc dolarů, tak máte nějaké očekávání z toho fyzického světa normálního, jak dlouho to bude fungovat, jak budou fungovat záruky, jak bude fungovat všechno. Ale v tom těžebním světě je to doopravdy pořád strašně, strašně divoký západ, kde ty normální pravidla vůbec nefungují. Je to doopravdy, jak říká Christian Early, tak jako cítím to každý den. A tam předpokládám je problém v tom, že oni ti dají, já nevím, kolik 6 měsíců třeba záruku, nebo kolik to může být, ale že oni, i kdyby ti to opravili, tak to by prostě reálně x měsíců vlastně jako stojí vázaný kapitál, že jo? No, jako to je jedna věc, jako že jsou přetížení, že prostě třeba teďka je to lepší, tak třeba to může trvat 2 měsíce, jo, ale i to, že vlastně, jako, já bych tady mohl mluvit hodiny, jo, ale jako, jak to funguje, je to vlastně obrovská investice pro toho těžaře, si ten miner prostě koupit a po každé vlastně překvapený, co vlastně mu třeba přišlo, že vlastně... No, jakože... Třeba já jsem si vždycky myslel, že S19 jsou perfektní, že mají všichni stejný PSU, takže když se něco rozbije, takže máme nějaký v náhradě, takže prostě to můžeme vyměnit, a když je PSU model ABC, takže se dají prostě přehazovat, nic není problém. Najednou vám přijde stejný Antminer S19, který vždycky jste objednával a najednou má nějaký model E a ten není kompatibilní a vlastně to úplně jako člověk zjišťuje pak za běhu, že teď se všechno tady změnilo a Kristian to určitě zvláště. Jo, to je fakt kinder surprise. Jako, to, taky jsme si mysleli, že jako to bude standardizované a něco a teď jako to otevřeme a úplně nový control board na to čumí a úplně tak to, proto jsme nevyvíjali ten firmware teď poslední 6 měsíců, ups. Takže jako je to fakt průser a to je no, fakt kapitola sama o sobě. No. Zajímavý. Když bych se zeptal na takovej jako makropohled, geografický pohled, my všichni tak trošku jako věříme, že jako k těm vlivným lidem dorazí dřív to kouzlo toho Bitcoinu a jeho výhody, ale zároveň je určitá nemalá šance, že jakoby spíš dřív zvítězí nějaký FAD, který to řekněme spíš zpomalí, nebo ne nezbytně zastaví. A teď momentálně to vypadá, že by to mohl být ten jako ekologický FAD. A zejména s tím, že asi se musíme obrnit, že následující rok, nebo možná i víc, bude silný boj proti narrativě Proof of Stake. Zajímá mě, ne abyste věštili z koule, ale jaký jsou vaše realistické očekávání,
co by mohlo nastat v momentě, kdyby ten FAT skutečně zvítězil, jaká by byla pesimistická varianta, co by se dělo, jak by... Jsou vůbec jako státy schopný, nebo civilizace jsou schopný se sjednotit v nějakých zákazech, banech? Ale celý svět určitě ne. Já jsem slyšel úplně super větu, tak to celý svět se nej, nebo všechny státy na světě nejsou schopny domluvit, kolik těch států vlastně je. Takže my nejsme schopni se domluvit na něčem. Takže jako celá planeta by se na něčem shodla, se nikdy nestane. Takže jako vždycky se najde prostě někdo, kdo bude víc pro, někdo víc proti. Právě proto jsem jako strašně optimistický. Ano, prostě v Číně možná řekneš slovo Bitcoin a rovnou scoring zero, prostě gulag. Je to možné jako. Ale věřím, že a snad ten jako náš český kryptošvajc nebude to úplně průser, prostě byrokratická Evropská unie a podobně, jako proto na to musíme makat, ale no. Tak v Evropě už si člověk moc nezatěží, teď teda jakoby jede Amerika, a co kdyby se jakoby prostě zvouřila i Amerika? Tak naštěstí jsou tam státy, které si určí sami tu politiku energetickou, jak to budou dělat, a každý stát to dělá jinak, takže jsou už dneska je to jasně vidět, kde prostě nějaký v New Yorku může být, je moratorium, nemůže se prostě těžit nebo rozjíždět nové farmy, v Kalifornii si myslím taky, že nikdo moc netěží. Ale pak jsou třeba státy, které to úplně prostě jako přijali, třeba Texas, nebo spíš takový ty republikánský, kde prostě mají nějaký nadbytky energie, nebo je spousta míst, kde doopravdy to řeší ekologické věci, že tam spousta takových těch flare sites, že se někde něco těží, nějaká ropa, plyn tam se spaluje dneska, nebo vychází jenom do atmosféry, a tím, že se tam dá nějaký generátor a dá se tam Bitcoin minery, tak už to šetří prostě třeba 63% nějakých splodin, které by šly jinak do atmosféry, a jinak by to ani nešlo řešit, protože tam není nějaký potrubí, odkud by se ten plyn dal prostě odvádět. Takže ty státy prostě oportunisticky si řeknou, my to chceme, protože nám to pomáhá ve spoustě jiných věcech, přináší to práci, přináší to peníze, přináší to všechno. Takže v tom si myslím, že jsem optimista, a spíš se člověk musí zhodnotit, kde v kterém tom státě třeba tu farmu bude rozjíždět. Já bych tomu doplnil, ta teorie her fungovala vždycky, jako prostě, když to tady někdo zakáže, tak my si to rádi vezmeme, protože to využijeme. Já jsem chtěl jenom zeptat, Johna, jestli zaznamenal ten fat, že White House vydal nějaký ten office jejich pro Science and Technology, vydal právě nějaký jako návrh, že by se ta těžba měla zakázat, tak jestli se to nějak řešilo v té komunitě těch těžařů, nebo jestli se báli, že většinou tyhle ty prohlášení spíš bývají nějaký jako hodně dopředný prohlášení, ze kterých třeba ve výsledku potom vůbec nic není, nikam se to nedostane, tak jestli to nějak kolovalo tahle ta zpráva? Trošku to kolovalo, viděl jsem tam nějakou verzi, nestihl jsem to číst, ale už mám i pocit, že i ta bitcoinová a minerská komunita, že je docela silná, a že naposledy se taky projednávalo něco, že byli jako překvapení v kongresu, jaká síla je, jak kolik lidí jim tam volá, kontaktuje, protože jako v nás vůbec nevěděli, že si vždycky mysleli, že jako neexistujeme, a najednou je překvapilo, že ten Bitcoin jako spoustu lidí zajímá. Já si myslím, že to bude silnější a silnější. To je kdyby druhá věc, co si myslím, a zvlášť v Americe to jako podle mě hodně funguje, že ti lidi potom jako zvednou telefon a volají, a zvlášť, když už jsou tam ty zájmové skupiny, které to mají jako spoustu peněz, tak se takovéhle industrie jako docela špatně vypíná. Zvlášť, když třeba zaměstnává nějaký lidi a máš dobrý argument, proč to nechat běžet. Jsou tam veřejně obchodovatelné firmy, když máte nějaký penzijní fond, ten už může mít akcie tady těch veřejně obchodovatelných firm, takže vlastně ono se to pak začíná také nabalovat, a to už nejde vypnout v podstatě. Přesně, ta výhoda, ano, jsou to velké instituce, ale díky tomu tam jsou právě profesionální jako lobbysti a prostě profíci, co přesně makají na tom, aby se jako nezakázalo těžbu a podobně. Takže to nějak to pozdělo. Jak jsi zmínil ten research, tak jsem si vzpomněl úplně na nejkrásnější. Asi 2 měsíce zpátky a vyšlo něco z Pentagonu. A to podle mě fakt nějaký papír, tam nějaký prostě brigádník jako napsal, ale všude na netu to začalo najednou kolovat. Pentagon Research finds critical vulnerabilities in Bitcoin mining, což je jako překlad, ten jako research našel nějaké velmi kritické jako bezpečnostní chyby miningu. Teď to začneme číst a tam bylo, že když si nastavujete miner, takže tam je kolonka password, a že všechny mining pooly, a ty tam jako quotely tu větu z našeho help centra, že doporučujeme ho nevyplňovat, a oni, že to je naprosto jako security díra. Ten password, to není žádné heslo, které vám jako dává k něčemu přístup. To je jako stará věc, která se používala na to, že ten miner jenom poslal nějaký jako parametr
navíc informace, které ten miner posílal. Vůbec to nedává žádný přístup k ničemu, proto jako u nás na Help Center je doslova napsané, je to stará věc, vůbec to neřešte, už bys to mělo zrušit, ale nikomu se nechce a prostě se to jmenuje password, ale serte na to. Další oni, záhada, co jsem teďka se zjistil, ještě, že jsem sem přijel. Ale Pentagon, a najednou titulky, Pentagon finds critical, prostě úplně konec světa, Bitcoin končí. A na to čvint. No, takže jako, víš, trošku prostě s nadhledem to brát. Jednou jako... jsem tam dal, 1, 2, 3, 4, 5, jo. Ale tam tenhle ten research dal třeba práci třem lidem jako na 3 týdny. Věřím. Měl bych skepsi tady k Pentagonu a tady těmhle věcem. Je kouzelný, co někdy jako obletí médiama. Já k tomu mám jednu takovou velmi stručnou Google historku. Google měl v tak nějaký svý misi vizi manifestu jako to silný heslo Don't be evil. A toho času před pár lety se tohleto, tohle ten článek jako přepsal, ta jako mise té firmy. A z té první věty zmizelo to Don't be evil. A všechny média světový otiskly, Google už neříká Don't be evil, Google bude evil, ale oni jenom nezaskrolovali, ono to prostě bylo jako v tom posledním odstavci pořád uvedený jako prostě totální tečka zatím, ale byla z toho jako neuvěřitelná senzace po celém světě, jenom kvůli tomu, že někdo prostě jako to nepřečetl celý. OK, takže to máme ty geografie. Já jsem se chtěl ještě zeptat jako na Afriku, protože spousta jako lidí se vlastně jakoby, spousta očí biznisu se upírá na Afriku. Neříkám to kvůli tomu, že to říkal Charles Hoskinson na streamu, ale skutečně i technologické firmy vlastně jako vědí, že tam je nějaký potenciál pro jako adopci obecně obecenstva, tak jako je možný, že by tam i tato toho industry bujelo. Já si třeba myslím, že zrovna tady různý ty rozvojové země, že mají neuvěřitelnou příležitost díky Bitcoinu. Třeba jsem nedávno byl v Kenii a potkal jsem tam někoho, dokonce z vlády, nějakého ministra, a ti říkali, jaký mají prostě obrovský geotermální nějaký zdroje na severu Kenii, kde ale vlastně je hrozně málo jako populace, a že už se tam s někým baví právě tady o tom, že by se tam udělal nějaký ten Bitcoin. A vlastně pro nějakou rozvojovou zemi, jako když má obrovský přístup k energii, která je levná, tak najít využití je hrozně těžký, protože nějaký těžký průmysl dotáhnout do nějaké izolovaného místa je v podstatě nemožný, že? Vyrábět tam něco těžkého nebo něco, to ani nejde v podstatě, to je projekt na desítky let, jo. Ale teďka, že najednou může tady tato země to využít a třeba tam začít těžit Bitcoin, tak vlastně zhodnocuje tu energii a myslím si, že to je jako obrovská příležitost a mnohem možná víc než pro nás tady v tom západním světě, kdy se máme hrozně dobře, že pro ně to dává mnohem větší smysl. Já se akorát obávám, aby se tam toho neujal nějaký novodobý kolonizátor typu Čína. Jo? Takže z toho mám trochu obavy, protože často, když ty státy na to mají peníze, tak skončí v nějaké korupci nebo případně právě tady. No prostě z tohohle mám trochu obavu. To je velmi dobrá připomínka, skrz taky to ekonomické otroctví, že si zaháčkovat nějakou zemi. OK, super. Kristián? O Africe nevím teda, ale Latinská Amerika je mega na mining. Tam to bude velké téma. Good point. OK, pánové, já na vás mám poslední otázku, než se můžete zeptat kdokoliv z publika. A mně se ta otázka tak líbila, že já ji s dovolením jako přečtu, slovo od slova. Protože se sám ptal někdo z VDB komunity. Mě by zajímalo, jak se člověk mimo obor programování může zapojit anebo naučit do pracovní pozice okolo miningu anebo Bitcoinu celkově. Takže tím vám nahrávám na nějaký HR noty. No. Vždycky, když dochází ve společnosti k nějakým změnám, jak když začala prostě dotcom bubble 1999, tak to vytvořilo strašné množství příležitostí pro lidi zbohatnout, změnit svoje zaměstnání, začít programovat, tak to byla vlastně obrovská revoluce. Pak, když začaly mobilní telefony, byla to další obrovská revoluce. A úplně tohle teďka zase máme prostě s Bitcoinem a stěžením úplně. Jako já vidím každý den, že prostě chybí lidi na cokoliv. A co se mě na tom líbí, že to není jenom pro tu inteligenci, jenom prostě pro programátory nebo jenom prostě pro tady IT lidi, což pro ně to jsou obrovské příležitosti. Ale že prostě i úplně obyčejní lidi, kteří prostě dělají někde rukama, tak najednou dneska budují farmy v Americe. Já se bavím ze spoustu lidí, kteří tady ty Bitcoin farmy prostě staví, a to je prostě třeba bývalý policajt nebo elektrikář nebo prostě někde proda. CEO Riotu, což je asi největší Bitcoin, já nevím, kolik mají, 600 megawattů nebo něco, 700 megawattů, já nevím, tak prodával vánoční stromky prostě, jo. A
tohle se mně strašně, strašně líbí, že prostě to už není jenom příležitost pro nějakého ajťáka, že dostane někde nějaký akcie v Google nebo něco a pak zbohatne, ale že prostě v podstatě každý jako, že se teďka může zapojit. A opravdu těch příležitostí je strašně moc, jako třeba, jak jsme tady zmiňovali, opravování těch ICQ, že se trvá, čeká měsíce. Když si představíte, že jste provozovatel a dneska už třeba ten S19 třeba tolik nevydělává, ale třeba, já nevím, loni vydělávala třeba $45 denně, a když vám to stojí 2-3 měsíce, tak si to hrozně rychle spočítá, ta oprava třeba stála 300. O kolik víc by byl člověk ochoten zaplatit, kdyby někdo dokázal tu službu nabídnout prostě levněji, rychleji, ne levněji, rychleji, dražeji a rychleji. Že prostě těch příležitostí vidím dennodenně strašně moc a chybí lidi. No, já jsem před 5 lety dělal motion design a 10 let zpátky jsem natáčel svatby a stužkovací plesy. Takže, a teď sedím tady a vykládám o miningu, takže to jako evidentně možná jde. Ale druhá věc, jsem tam, slyším jako zajímavý příběh, to se mi stalo teďka na ChainCampu, i třeba právě z Brains, kdy třeba viděli nějaký stream s Honzou Čapkem, možná s Kristianem, a Kristian tam, myslím, zmiňoval, něco umíte, to je jedno, co prostě napište nám, něco z toho jako tady spolu upečeme, a několik lidí tam takhle, myslím, jako skončilo, že po tom streamu napsal, hele, já prostě, mě to baví, já pro vás chci dělat, máte pěkný design, to jsem taky říkal, hodně často hlásí Jirka Chlebus. A teď jsou to vlastně vaši zaměstnanci, takže to je super. Takže to jde to. Stačí se obvykle jako ozvat těm lidem a pak z toho třeba něco vznikne. Já zrovna začal hledat Adama, který právě, a to je přesně ten člověk, co říkal, hele, já jsem koukal na ty streamy a tam jako jste říkali, když vás to baví, pojďte jako makat a boom, je tu jako s brain strikem. Jako, a takže přesně tohle story. To je fakt jako nebát se toho. Já jsem na to chtěl ještě navázat. Samozřejmě hledáme strašně hodně developerů, takže brains.com, tam založka careers, hledáme hodně developerů, ale právě není to jenom o tom developmentu. Já bych řekl story ještě, Patrik Fedor, dobrý kamarád, my jsme předtím, jsme právě nebyli v Bitcoinu, dělali jsme spolu v korporátu a já jsem jako odcházel, říkám, hele, Bitcoin is the future, pojď se mnou, ser na ten korporát. On, ale já to o tom nic nevím, nic neumím, ale já jsem vždycky věděl, že to je prostě, on byl strašně zručný člověk, taky ten selský rozum a to je také to, že třeba jsem tam přečípoval tatovi v BMWčko. On jako tomu nerozuměl, není programátor, ale jenom to si to, dohledat ty informace na Google, projít nějakým manuálem, vyzkoušet si to, tak jako jsem jednoznačně věděl, jako, že to je prostě jako super chytrý kluk. Tak nakonec jako jsme ho ukecali a velmi postupně se učil. Prostě neuměl nic, o Bitcoinu nevěděl nic, o těžbě nevěděl nic, Linux, nic nevěděl nic o ničem. Teď patří, jako, já bych řekl pomalu, jako jedním jako z nejvíc znalých lidí, co se toho hardwareu a těch firmwareu týče, a jako nezaplacený člověk. A je to přesně jenom o tom zručnej, se selským rozumem, co se do toho nebál, a je taky nedostatek lidí, že fakt tohle stačí, jako to nadšení a celský rozum, a je to přesně úplně jedno, co děláte, jestli to je programátor nebo člověk, co bude budovat ty kontejnery, protože těch příležitostí jako tuna. Ok, a konec konců my jsme se zcukli taky, takže jsme si jen řekli, pojďme spolu něco vymyslet. Yes, yes, yes. Takže asi, jestli to mám shrnout, tak jako stačí být jenom jako trošičku kreativní a trošičku odvážný, jestli s tím souhlasíte. Ok, já bych předal slovo vám, jestli má někdo otázku. Live je tady jako hrozně moc znalostí před náma, na který si můžete pokládat dotazy. Pokud někdo máte, zvedněte ruku, já vám donesu mikrofon. Nebylo ještě něco v té skupině, nebo tam jsi to prošel? Já myslím, že to tak okay. Přelouskali některých těch témat, jsme se jako dotkli lehčeji, ale a i časově nám to tak jako vychází. Není to povinnost, jestli nemá někdo nějaký dotazy. Čau kluci, tady Petr. Já provozuji datacentra a já jsem s miningem koketoval pár let zpátky a úplně mě to nevycházelo. Tak já se chci zeptat, protože sleduju to už poměrně dlouho, tak mě zajímá, jaká je dneska aktuální cena, za kterou se dá nakoupit elektřina v těch odlehlých oblastech nebo centrech ve státech, jestli se využívají baterové úložiště a jede se to třeba na solár v Texasu, nebo prostě jakým způsobem, protože když se podívám, jak ta ekonomika vychází, tak na to, kolik ten miner stojí, tak ten výnos je docela malý, že jo? Tak je to všechno asi jenom o té elektřině, o tom, jak koupíte hardware. Tak mě zajímá ten rozsah, od jaké velikosti
to má smysl, to znamená třeba je to 1 MW nebo je to 5 MW, jak dneska ty rigy jsou velký, nebo prostě ty pole, které je potřeba vybudovat, aby ta těžba dávala smysl z nějakého investorského hlediska, z něčeho, když někdo to chce dát peníze, věnovat se tomu prostě naplno, dělat to jako velký biznis, tak jak velký to dneska musí být, aby se to uživilo? No a v Americe běžný jakoby ceny pro retail, jako dneska jsou třeba 8, 9, 10, 11 centů za kilowatt hodinu. Ale to jsou ceny pro retail. Ten provozovatel třeba má 2 centy marži, někdo má víc, prostě záleží, jak nasmlouval elektřinu. Takže někdo, kdo nasmlouval třeba ještě loni nebo předloni, tak lidně má třeba 4 centy za kilowatt hodinu. Ale dneska prostě spíš jako je to tak, že když má kolem 6 centů, tak je jako, když dneska něco uzavírá, tak je prostě šťastný, jako že to je dobrá cena. Jo? A v těchto číslech to pořád jako vychází jako dobře, jako, že kdybych já jako byl provozovatelem a nasmluvoval třeba za 6 centů, dal si tam 2 centy prostě marži a potom už záleží na mě, jak dokážu dělat ekonomický provoz. Jako v tom menším je to těžší trošku, protože musím mít nějakého zaměstnance, někdo to dělá třeba sám úplně, že třeba někde jsem někoho slyšel, říká, že i do 5 MW se to dá dělat jako v jednom člověku. Já nevím, jako, já nemám tuhle zkušenost, jo. Ale uvidím brzo, jo. Takže záleží na tom, jak asi jak si to zorganizuje, jak to postaví, jak to prostě udělá, jak to zautomatizuje, jestli třeba chladí vzduchem, kde je víc problémů, kdy prostě častěji se musí něco řešit, nebo čistit, nebo prostě restartovat, nebo řešit nějaké poruchy, nebo jestli třeba to dá do toho minerálního oleje, nebo nějaký hydro, kdy prostě říkají, že prostě se to dá, zapomene se na to, že ani není potřeba tolik zaměstnanců na nějakou prostě pravidelnou údržbu nebo na něco, že to prostě jede velice, velice spolehlivě. Jo? Takže je to hrozně moc počítání, analytiky a pak do toho hodí vidle nějaká prostě utility firma, kterou si nasmlouváte 5,8 centů a druhý den to je 8,8 a jako to je ta realita toho biznisu, jo? Ale když to všechno vyjde, tak si myslím, že pořád je to jako výborný biznis, že to je jako, ale je tam strašně moc nejistoty prostě, hrozně moc a hrozně moc věcí se mění teďka kvůli té energetické situaci, takže uvidíme, no. Paráda, díky. Máš někdo nějaký dotaz? Já do toho ještě jenom skočím. Je to strašně složité. Doporučuji insights.brains.com. Mám tam jako kalkulačky, kde přesně jako jde propočítat tu návratnost a profitabilitu jako v čase, ale dostanete se do jedné jediné věci. Všechno musíte si hrát na Boha, který řekne ano, dalších 24 měsíců bude růst cena takhle a takhle. Takhle se bude měnit difficulty, takhle jako bude vypadat ten svět a to je prostě naprosto jako nemožné. Takže vy si můžete nějaký jako best case, worst case, middle case, ale všechno to jsou jako hrubé jako předpoklady o budoucnosti. To je prostě najednou zákaz miningu v Číně. Kdo no, to nebo čekal? Nějaký curtailment, že znamená, že prostě utility se rozhodne, že od 4 do 8 bude každý den třeba vás nutit to vypínat, nebo vám dají dražší cenu a najednou prostě už to není 100% uptime, ale už to je prostě, už to klesne, je tam hrozně moc neznámý, pak najednou cena Bitcoinu klesne na 20 tisíc, kdo by si to myslel, sakra, že? Ještě loni, jako to nikdo neodhadoval. Kde každý říkal 100 tisíc, jo? A jich je co určitě. Já za to můžu, je to tak, je to tak. A pak to takhle dopadne, tak si tam člověk všechno počítá a on je to rozdíl, že? 100 tisíc, 20 tisíc, jo? Můžu se ptat. Ahoj, Tomáš. Jaký máte názor a postoj k problému security budgetu a jakým způsobem vy vidíte, že by byl řešitelný? K jakému budgetu security? To, že vždycky při každém dalším halvingu se snižuje odměna těžařům a to znamená, že za nějaký třeba 2-3 halvingy ta odměna bude tak malá, že se toho těžařů nemusí vyplatit, pokud ta cena nestoupne natolik, aby se jim to vyplácelo. No tak já bych neměl ani mluvit teďka, ale jako my všichni očekáváme, že při tom halvingu vyroste cena, že? To jsme to řešili. Hezky řečeno, ano. Jsme to řešili na Discordu, že vlastně teoreticky stačí, aby každý 4 roky byla dvojnásobná a vychází to. Stačí to.
Tak mě taky. Jako. Akorát nejde to úplně do nekonečna, protože velmi brzo se jako dostaneme na docela jako šílený čísla. No. Takže já se snažím na tuhletu otázku najít nějakou uspokojivou odpověď a zatím nejlepší byla od Dana Steigerwalda u Pepítka, řekla, nevíme dál. Jo. No, jako, myslím si, že to dynamický systém tady se naštěstí relativně umí jako vyvážit sám, takže jednak si myslím, že zřejmě poroste cena, o Bitcoin musí být zájem a pokud nebude, tak se zřejmě do jisté míry bude jako snižovat jeho bezpečnost a tím pádem si bude muset hold počkat třeba ne 2-3 bloky, ale třeba 10 bloků na to, aby to bylo dostatečně bezpečný. No a pak je otázka, jestli by se ve výsledku jako odpojovali těžaři a někdo zlej bral ty jejich stroje a někde je zapojoval a hrál proti té síti. Ale je tam strašně moc proměnných a proto se vracím k tomu Danovi a říkám, nevím, dál. No já si pamatuju, že jako během covidu, když jsem poslouchal různý takový zkušený minery, co prostě těží strašně, strašně dlouho, tak většinou to bylo takový jako hrozně depresivní, jak prostě říkali pořád ty problémy s S17, jak prostě objednali si nový minery, čekali a 2000 minerů pak přišli a poruchovost byla 30-40-50% a když šli za Bitmainem ze zárukou, tak ty úplně je ignorovali prostě a ti tam říkali, že v životě od nich nic nekoupím, už jenom od minery, v životě nekoupím endminer prostě a všechny tady tyhle příběhy, jak prostě to bylo strašně depresivní, jak prostě tak spláceli tu elektřinu prostě, že museli prodávat Bitcoin a pak třeba byli schopni si nechat 10 nebo 20% toho, co vytěžili a to si nechávali a 80% dali třeba na placení elektřiny a to teďka jsme se dostali do toho bullrunu, oni říkali těch 10%, to je tak fantastický biznis, jako 3 roky jsem se tady trápil, bylo to úplně strašný prostě, manželka mě nadávala všechno a teďka jakože, tak s tímhle jsem do toho šel jakože a teďka to zažíváme, to je jako to špatný a za chvilku to bude dobrý, ne? No, mimochodem, Kristiáne, je na to nějaká ultimátní, je na to nějaká ultimátní odpověď třeba od Honzy nebo od Pavla, že by uměli jako dobře odpovědět na security? Já jsem se k tomu nechtěl vyjádřit, protože já se fakt musím přiznat, já o tom málo vím a je to jednoznačně věc, o které chci teď přemýšlet jako víc a ptát se víc, ale je to pro mě jako nové téma, které jako fakt nebude, že si pokecám s Pavlem 10 minut a budu jako tak jsem to vyřešil. Já to mám viděl bych to na stejně, nějakou diskuzi v budoucnu. Proto hledám jak kdyby ty argumenty, abych na to dobře uměl odpovědět a myslím si, že aktuálně je to vlastně jako pro mě jako jediná taková relevantní kritika Bitcoinu, ale on je to problém, který je vzdálený v podstatě roky, možná desítky let, jo? Ale je pravda, že se na to musím umět, jako začít umět odpovědět, protože mě na to lidi budou ptát, no, tak proto se já to teďka všech ptám. Je to super dobrodružství a zažíváme to a pak uvidíme, no. Souhlas. Ahoj, Honza, můžu s dalším dotazem? Tak, blíž. Je to lepší? Já bych tady měl na všechny takový dotaz, jaký takový, dejme tomu, nejdražší školení nebo vzdělání jste si na Bitcoinu zaplatili, co byla taková vaše největší lekce. Já třeba předpokládám, že u Johna to bylo koupení loni těch ICQ v březnu, kdy jsem mu říkal na Clubhouse, že si má koupit až v létě. Ale bylo to jiný? No určitě, já jsem zaplatil za své vzdělání nejvíc tady. V absolutních hodnotách určitě, jako to je tak jednoznačné. Já přemýšlím, já jsem asi úplně takovej nějaký super fuck up neměl, kromě toho, že jsem teda asi 2 měsíce těžil Intense Coin, což jsem teda jako tím pádem vlastně jako odevzdal jenom ty peníze. Tak to bylo takový školný, pak jsem těžil Zencash, Raven Coin, ten se hodně teďka vrací, protože není co těžit. Teď jsem tady měl zajímavý diskuze s klukama minerama, co budeme dělat s těma GPUčkama právě, takže už se to jako hodně prodává. Ale jo, tak jako historicky jsem jako nějaký peníze do nějakých altcoinů, shitcoinů, kdyby to skončilo v Bitcoinu, udělal bych líp, ale jako zase na některých jsem možná něco vydělal, takže tam jsem jako šul nul, ale školní to bylo vlastně dobrý, jo, takže špatně se to dneska, to vidím u těch nováčků, špatně se jim to jak kdyby vysvětluje, ať to nedělají, protože ve výsledku ta zkušenost je dost nepřenositelná, každý si tím projde a tady z těch lidí se potom stávají Bitcoin maximalisti, takže to je v pohodě. Jo, což bylo přesně jako klasická moje story, já jsem byl fakt katastrofárně niemand, všechny ICOčka. Krát 5 nestačí, já chci krát 350 a koupit si to Lambo. Já jsem jako fakt doslova tohle jsem jako byl, takže tam jsem zahučil fest, ale kdyby ne to, tak tu teď nesedím, no takže jako fakt školné, no, ale hrůza.
Já to ještě tak beru, že to je v každém podnikání, že prostě podnikáte a i v tom průběhu, kdo podnikal, tak si zažil jako hrozně moc frustrací a není si jistý, že to dopadne dobře, že prostě za 5 let třeba prodá firmu a že to bude fantastický. Spíš jako vidí ty každodenní problémy a řeší je prostě a je to prostě náročný, psychický, všechno. A vlastně takový ten součet se udělá až někdy na závěr, třeba za 5 let, takže třeba dneska my se ptáme, co je lepší a jestli dává smysl investovat v tuhle dobu nebo v tuhle dobu, no to může být úplně jedno, jako, že ten součet se udělá někdy jindy. Já vím, že třeba, když jsem mi dostal poprvé do Bitcoinu, tak pak to kleslo, já nevím, třeba o 2/3 nebo o něco a 2 roky jsem se díval na to, že jsem se nedostal ani na tu původní cenu, ale vlastně to se bavíme o tom, jestli Bitcoin stojí $600 nebo 300 a jako nedá se říct, že 600 byla chyba koupit a za 300 byla ta výhra, jo? Jako je to vlastně úplně jedno jako z toho dalšího pohledu. Mimochodem, já teda nejvíc těch smutných příběhů poslouchám od lidí, co zkoušeli trading, jo? Že to ani ne tak jako od lidí, co kupovali shitcoiny, jako třeba jsem byl i já, to se jako stává, ale většinou je to, přechytračím to a teď jak kdyby objevím Bitcoin a spousta lidí si řekne, aha, to se dá tradovat a já na tom vydělám, tady to koupím, tady to prodám, mi to přijde, předtím to nikdy nedělali, přitom ono to dělat na Forexu, jde to dělat prostě s akciema, jde to dělat se zlatem a spousta lidí k tomu přičuchne až s tím Bitcoinem. A teď jedou ty páky, 10násobny a tak. A jako já vlastně neznám nikoho, kdo by jako dlouhodobě na tradingu vydělával. A nebo fakt jako nevím, jestli takový lidi jsou. Teď jsem si četl statistiky, že pouze 1% traderů intradenních, to znamená ti, co jako vlastně obchodují přes ten den, po odečtení poplatků jsou schopni být v profitu. 1%. Takže tady jenom jako velký varování, skutečně se zamyslete, jestli budete patřit do toho 1%, jestli na to máte ty nervy, kapitál, myslím, že to úplně zbytečný zkoušet. Jo. Takže nejvíc těch smutných příběhů je určitě z tradingu. Souhlasím naprosto, jako i v těch akcích, když moc obchoduješ, není to úplně ideální. Raz, jo. Ahoj, Pavel. Dneska jsme tady načnuli už s tím prvním dotazem tu z té strany té těžby, ty nákladové věci. A mě by zajímalo, jestli ta cesta právě té těžby, což už jsme se to trochu o tom bavili, není právě nějakým způsobem ta práce s tím teplem. To že nebudem. Jedna strana je ta, že jsou nějaké termální elektrárny a půjdeme tady po těchto zdrojích. A tak, jak Kristián sám řekl, v tom designu se nic vlastně nestalo, teďka představili nějakou tu krabici a vlastně si ta domácí těžba, protože už víme, je jeden český projekt nebo jeden těžař, s kterým jsme se potkali a on s tím vytápí celý panelák. Jo. Vlastně panelák přišel na to, že je lepší spotřebovávat tu elektriku na to, že dělají tu těžbu a využije fakt na, já nevím, kolika dní, on říkal 4S19, udělá teplo pro celý barák a ještě vlastně jim to zlevní v tu chvíli. Vím, že John sám, když jsme tady změnili Clubhouse, tak když si zmiňoval, že když s tím začínal, tak takový nápady byly, že mít prostě aspoň nějakou těžbu vlastně na hale, kde se topí a tak. Vím i o jedné české firmě, která dělá do letadel a tak, a sami mají prostě velkou kostku takhle na hale, mají pod stropem a prostě tam jedou minery a to teplo vlastně jde do té haly a zase je to jenom o tom, že jim to zlevňuje cenu za to vytápění. No? Ne o tom vydělat, ale jenom si snížit ty náklady. Jestli vlastně ten set by neměl být takový. A mimochodem to je právě, jak jsi zmínil, ten security budget, já to ještě nemám jako uzavřené v hlavě, ale to je podle mě přesně, jestli se dostane do také budoucnosti, tak ty nakonec, víš, a najednou může být strašně hodně těžby, kteří neřeší, jestli se jenom zlevňujou to, že pracují s tím teplem. A to může, jestli tohle bude budoucnost, bude to 1/3 celé těžby se to je, tak prostě máme vyřešený security, ale to je strašně jsme early. Ale jsem strašně rád, že říkáš ty existující projekty. No ale zase se dostáváme k těm příležitostem, že vlastně tyhle příležitosti tady jsou řešení, ale já když dneska vlastním halu a budu to chtít udělat, tak pro mě najít lidi, kteří to pro mě udělají, bude strašně, strašně těžký, v podstatě nemožný, budou třeba geograficky někde jinde. Ale jakmile na tohle budou lidi a bude to třeba obrovská příležitost pro někoho přesně tady tohle věc dělat, nabídnout řešení, zařídit to a
určitě na to už dneska obrovský trh, jenom jsme prostě pořád v té první experimentální fázi, že ještě to prostě, ještě to nikdo nedělá. OK, už vím, co nabídnu Brains, že chci dělat. Ale fakt, jsme ultra early a nemáme lidi. Já bych to bral taky hned, jo? S mikrofonem prosím, a to máme pak na záznamu. Bitberia.cz. Haló, haló. Jo, kluci, my v těch datacentrech jsme řešili odpadní teplo. Je to hrůza, že se nevyužívá, ale jediný problém je, že má nízkou teplotu, blbě se akumuluje a přenáší dál. Musí se dohřívat, takže ta ekonomika prostě vůbec jako nevychází. No, ale co s tím olejem třeba, když se chladí olej? To je jiná věc, hodí to třeba do vody nebo do oleje, jako další médium použít. No. Myslím si, že nám to nabízeli nějací Němci, kteří se o toto už jakoby snaží, vyhřívají tím za ta center nějaký německý office parky. Takže asi cesta nějaká bude, ale vím, že posledních 10-15 let jsme naráželi na to, že prostě ta teplota je nízká. Do vzduchu ale, že se bavíme? Jo, vzduch, ale i voda. Tady to třeba i Faster zkoušel v Brně, jo, taky s tím koketovali. Ale není to prostě na to ještě v současné chvíli technologie, která by to dobře využila, že by třeba ten procesor, jak jste říkali, součástí toho topení, což mi přijde jako super myšlenka pro domácí použití. A hraje proti tomu to, jak ty minery se před několika lety hrozně často obměňovaly, že jo? Člověk by musel měl kartu nebo něco v tom. Teďka, když ty minery vydrží nějaký čas, tak víš, že si koupí topení třeba na 5 let. To mi přijde jako pro domácí použití jako super, ale jak se pro průmyslový použití to úplně není. A ještě, co jste říkali, vlastně ty obnovitelné zdroje, třeba já mám rád slunko, mám rád vítr, tak tam je zase, že ty zdroje nejdou furt, že jo? Takže třeba to využití toho plynu, to mi přijde jako super myšlenka. Vím, že existují kontejnerové firmy, které to řeší, že to dávají buď rovnou k elektrárnám, nebo to dávají k vodě, jo? Kde mají prostě levný zdroj energie, což je super. A z investorského hlediska to dává nějaký smysl. Já navážu dvě věci. Jo, odpadní teplo může se řešit tím olejem. Viděl jsem, že takhle to táhal, vyhříval si bazén, viděl jsem příjezdovou cestu, viděl jsem podlahové topení, ale vím, že existují i tím vzduchem. A na to navážu na spíš na to, ono se to jmenuje intermittent energy sources česky, takže to přerušované, že přes den svítí, solar jede, v noci nesvítí, s turbínama to je, když fouká, nefouká. Ale to je právě super. To je to, že někde je přebytek, že to vyrábí, ale zrovna ta síť nechce spolknout, tak právě ten mining tam je od toho, aby ten přebytek spolknul a může zvýšit tu rentabilitu té elektrárny, to je první věc. Druhá věc, doporučuji u nás na blogu, je to jako hutné čtení anglicky, tak máme právě vypočítanou profitabilitu, když se to páruje, že jede ten solár a třeba v ten moment jako přetaktovávám a přetaktovávám ty stroje, v momentě, když přestane svítit nebo přestane foukat, začnu používat energie ze sítě, ale nevypnu ty miny, protože škodí to amortizaci, u té profitability je fakt důležité, a to je 24/7, ale v ten moment, jenom jsme to změnili v té kalkulaci na beru ze sítě, podtaktuju, ale nevypnu a začalo to najednou hezky fungovat. Ale to je přesně o tom, jsou to jako velmi složité scénáře a podobně, ale jako jde to a jsme jenom early, zase jako se vrátím k tomu. Paráda. Pánové, já vám moc děkuju. Myslím si, že jsme navršili čas, který jsme na tohle měli dedikovaný. Děkuju vám za pozornost, děkuju vám za dotazy. Pojďme pokračovat v té neoficiální, neformální části toho večera. Kdybyste měli ještě nějaké dotazy, tak si kohokoliv, koho chcete, odchyťte. Díky moc. Díky. Děkujem. Díky.